koběličku. Je, počkej, on přijde ještě ten můj amplit. Já jsem nemohl najít mapu ráno, modrá na ty zámky a potom nějak asi tím Břežanským údolím zpátky teda. A tam je hospoda, já si myslím, že bude dokonce odevřená. A kabre. My tady fungujeme za sdružení na ochranu památek, aby vlastně se s tím kostelem mohli získávat granty a podobně, takže jsme tady založili sdružení. Do you have a quick video?